Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Už několik nemocnic vyhlásilo stav hromadného postižení osob. Co to konkrétně znamená pro covidové a i ostatní pacienty? Navíc část ambulantních lékařů by měla nastoupit na pomoc do nemocnic. Nebude tím docházet k zanedbávání péče? A má stát už, nebo vláda, už situaci pod kontrolou? O tom diskutovat budou. Pojďme se na 3 týdny chovat tak, jako bychom byli všichni nakažení. Dodržujme opatření a buďme maximálně ohleduplní k ostatním. Apeluje senátor hnutí ANO a ředitel nemocnice v Krnově. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Nejsme v situaci, kdy se Titanic potápí, ale kdy se už potopil. A je třeba zachránit co nejvíc lidí. A ano, zanedbávají se jiná onemocnění než COVID. Zdůrazňuje místopředseda TOP 09, předseda sněmovního podvýboru pro nové léčebné a vyšetřovací postupy. Dobrý večer. Hezký dobrý večer. Stav hromadného postižení osob se vyhlašuje především kvůli právní ochraně zdravotníků, kteří nyní musí v rámci svého poslání činit strašná rozhodnutí. Vysvětluje hejtman Pardubického kraje. Dobrý večer. Dobrý večer. Problém nejsou nemocnice. Problém je, že se infekce nechala takto obrovsky rozjet. Naše vláda selhala, prohlásil primář interního a covidového oddělení nemocnice Sokolov. Dobrý večer. Dobrý večer. A za vás veřejnost. Loni jsem nebyl ani jednou nemocný. Věřím tomu, že imunita se mi zlepšila s kontaktem s lidmi na demonstracích, říká organizátor demonstrací proti koronavirovým opatřením a podnikatel. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravotníci pociťují bezmoc. Hrozí syndrom vyhoření, situace je velmi vážná. Prosíme, ať všichni dodržují opatření. Naléhá porodní asistentka a dobrovolnice z Poděbrad. Dobrý večer. Jde o to, že se mluví, vlastně i ve veřejnosti, že se nějakým způsobem selektují pacienti, což vlastně se děje při tom stavu hromadného postižení osob. A pojďme si říci tedy podle čeho. Protože pak vznikají, buďme otevření, protože pak vznikají ve veřejnosti prostě zvěsti, že komu je, já nevím, nad 50 let, 55, už není ošetřena podobně, tak to určitě není. Když se to jibkový lůžko uvolní, tak tam jde další člověk. Když před pár týdny ještě nám pomáhali nemocnice urinať, tak jste toho člověka převezl na intenzivní lůžko a to je ta selekce. Nejde o to, aby nevznikaly třeba zbytečné hororové zvěsti mezi občany, že od určitého věku už se vám nedostane péče. Já bych to tady mohla přičíst, jak zní ta metodika, ale říkám si, vy jste tady 3 lékaři, rozumíte tomu, pane předsedo? My nemocnice Moravského kraje pracují víceméně jako jeden celek, kdy se koordinujeme a navzájem si pomáháme. Zatím se koordinovat můžete. Takže milí diváci, protože jsme se to nedozvěděli, já to chápu, že se do toho nikomu nechce. Vy nám hlavně musíte říct, co chcete slyšet. Ale já chci slyšet, jak dochází k tomu rozdělení těch priorit, kdo bude ošetřet a kdo ne. Protože právě proto je vyhlašován stav hromadného poškození osob. Postižených osob. Proto je to, prosím, primárně, aby právě zdravotníci nemohli být potom postihováni, že neposkytli nějakou péči. A já se ptám, komu tu péči
Ale vy mluvíte, mě zajímá... Strašně důležitý moment. Strašně pane důležitý hejtmane, moment. Můžu vás... Já opravdu, já bych to ráda opustila. To téma. Pojďme říct tedy, za co by mohli být popotahováni, když tedy dělají všechno. Tak buď tak... je nějaké rozdělení na priority... To je úkol mu jako ano, hejtmana a kraje. Jestli i jako hejtman máte také občany v tom kraji, tak myslíte i na ty pacienty. No samozřejmě. Je na ty zdravotníky. No počkejte, ale paní Jilková, kdybychom na ně nemysleli, ano, ne, tak jsme nevytvořili 500 lůžek z infekčních lůžek z 48, ano. Který normálně máme na celý kraj. Prostě to jsou strašně důležitý momenty a já jsem to označil to úterý u nás za bod zlomu. A to, že my jsme kousli jako první do kyselého jablka a mně je jedno, jak se tomu bude říkat. Prostě máme plno. To je lidsky řečeno. Máme plno a dál už to nejde. A pokud tato společnost to není schopná pochopit, tak jsme museli učinit nějaké kroky. Ale proč říkáte společnost? No tak myslíte já bych vám... jako lidé, občané myslím, nebo primář, politici? Pan primář zažívá to, co já jsem zažíval před třema týdnama. A to je co? No ty skvělý komentáře, všichni jsou chytrý. Jako já bych vám přál číst si nejrůznější maily, jakým sprostým hnusným způsobem jsou někteří lidé schopni v době pandemie a krize nás atakovat, jenom protože si myslej, jako že my to děláme na schvál. Neděláme. No, tak třeba tady máme pana Trčku. No, pane Trčko, vy si myslíte, že to je konspirace nebo... Já bych asi teďka do toho nemluvil, ale když jste... No ne, tady máme dotaz, že věříte to, že vy třeba říkáte, že máte imunitu, protože přesně chodíte na demonstrace bez roušek. Přesně tak, přesně tak. A pan tady... jste slyšel pana hejtmana. Hejtman je to lidský, ten se tomu usmíval, jako, že no, to je jaký nesmysl. No to nemůžete vidět. Já jsem ho viděl. Já vám přeju, pane kolego, imunitu. Já vám ji velice přeju a hlavně vám přeju, abyste nepotřeboval naše zdravotnictví. Já vám přeju, abyste nepotřeboval naše zdravotnictví. Já hlavně naše zdravotnictví jako nevyžaduju, protože mu nějak přestávám důvěřovat. Kolik vám je roku? Je to důležitý? Ne, no, tak... je to důležitý. Já, pro mě jsou důležitý data, kolik lidí bylo očkovaných v domovech seniorů a kolik jich neočkovaných nebylo. Kdybyste se mohli... Tyhle data nejsou důležitý. Tyhle ty data jsou no, důležitý. No prarodiče, co vaši prarodiče? Jsou zdraví. Mhm. Jsou zdraví. A co vaše? Tak já jim to samozřejmě ne, chci tak vaše. Pane Trčko, počkejte, ale tady jde o to, chcete věcně argumentovat. Proč třeba tedy demonstrujete a chodíte bez roušek? Když protože... vidíte, že dneska jsou přeplněné nemocnice a my. Prostě opravdu ta tak péče... Stačí, no řekněte, říct, pane primáři, situace, prosím. Tu nebezpečnou situaci tady někdo vytváří. A kdo? Třeba, když začnete tohle pořád a mluvíte o selekci, to když někdo kouká, tak vyloženě má depresi a stres. No, to, ale to se děje. Mě by z toho bolela hlava. Ano, ale to je pravda, vy nechcete radši žijete v nějakém bludu. Teď jste se o to bavili. Dochází k té selekci už? Ano. Dochází k ní? Ano, pan... Tak řekněte, kdy ti došlo. Kde jste vybírali pacienta, no, který mu dáte přednost a který mu pane Trčko, prosím vás. Ne, takhle to není, ale mám pacienta, kterým bych normálně spálil metastázu v játrech pomocí mikrovln nebo tumor ledvin pomocí mikrovln. Nespálím je, protože jejich lůžka nejsou volná, leží na nich pacienti s covidem. Přesně tak. Propustit ty pacienty nemůžu, protože když je propustím, umřou. Takže, velmi jednoduché. Ano, takže ano. Vlastně teďka vlastně dostávají všichni přednost jenom s tím covidem. Ale když tam někdo ne, dostávají přednost pacienti, kteří jsou ve vážnějším stavu. A pacient s tumorem ledvin může zůstat doma, protože ten tumor roste o centimetr za rok. To znamená, pouze za ten rok, místo toho, že bych mu udělal pocet perkutální termoablaci, přijde za ten rok o ledvinu. Přežije to, akorát nebude mít ledvinu. Když to toho pacienta s tím covidem, když pustím domů, tak prostě umře. A já si musím vybrat. Buď tady tohoto pustí dom a přijde o ledvinu, nebo tohoto nechá doma umřít. Velmi jednoduché. Ano. To není složitá. Chtěl reagovat pan senátor, prosím. Já jsem reagovat, že zase se musí pana Trčky trošku zastat, protože já jsem nedávno viděl Matrix a chápu, že někdo může žít úplně v jiné realitě. Takže já bych se s tím ani nebavil. To je úplně jiná realita. To nemá vůbec cenu ani rozebírat, protože my žijeme v tom, že ty pacienty máme. Je tady opravdu vážné rozhodnutí. Je tady se musí přibývat vážné rozhodnutí, jak je léčit. A tady to je úplně jiná realita. Úplně. Myslíte, prostě, vyblouzněná? Že to je vyblouzněná, je to zbytečná. Vyblouzněná realita. Tom, takže, a pojďte mě o tom přesvědčit u vás nemocnici. Pojďme se domluvit. Ale prosím vás, proč, pane... Já vás zavu klidně bez roušky. Já vás tam dostavím dobrovolník. Ne, můžete jít na to... Ten dotaz zněl, zda byste na to oddělení COVID šel bez roušky. Ano.
Přijel bez roušky. Já se ale ještě jednou, můžu do toho vstoupit? Já jsem ještě další dotazy, prosím. Jo. Děkuju moc krát. Já bych chtěla jenom veřejnost upozornit, že mortalita je výsledky mortality, tady ty studie, na který vystupoval i pan Primula nebo bývalá náměstkyně zdravotnictví, paní, myslím, Štechová se jmenovala. Ano. Tak z tady ty studie, tak jsem zjistila, že mortalita je pětkrát horší než chřipka. Vlastně, že proto máme tady tu závažnou situaci. Já myslím, že všichni můžou to potvrdit a já myslím, že mám klíč k řešení jakoby celý tady ty situace, co tady je. Já myslím, že asi nemá cenu tady zmiňovat tady ty problémy, co tady vlastně máme v tom zdravotnictví. Já bych tady ráda zveřejnila věci, na které jsem vlastně teď přišla, když jsem se připravovala na tady tu studii. Mě by zajímalo třeba hlavní otázka tady, když tady jsou takový odborníci, proč WHO, proč teďka nezveřejňuje aktuální informace, proč je třeba CDC v USA, tak má na svém webu informace velice aktuální. Ne, já třeba... Světová zdravotnická organizace zveřejňuje data. Teď ano, jde o to, která myslíte. Ale já myslím... Mně je zvláštní, že za posledních 7 měsíců já jsem nenašla na jejich... Dobře, ale paní Nováková, pojďme, protože vy jste zdravotnice, teď jste tady na rodičovské, i jste tak prostě skvělá, že vlastně jste dobrovolnicí, váš manžel je policista, vaše rodina to nemůže být vůbec doma, podle mě, teď. No, je to náročný. Řekněte, jak to zdravotníci prožívají. Víte, ostatní zdravotní sestřičky, porodní asistentky. Tak máte mezi samozřejmě situace je vážná. Já si myslím, že ta situace bude ještě vážnější a myslím, že bychom vůbec neměli bychom se soustředovat vlastně na Čínu. Spíš bychom se měli přiklonit k informacím, co jsou na webu CDC. Mně přijde, že tady pan Dominik Ferry třeba tady založil web, z toho se asi to můžete potvrdit všichni lidi. Krizového štábu. A co já si mám dělat, paní Jirkova? Já jenom, si mám teďka dělat? Abyste objektivně hleděl. Já se snažím objektivně. Ano, kdybyste byla na videokonferencích, kdybyste viděla, jakým způsobem do toho chaoticky pan premiér zasahuje, vždycky do toho vstoupí, všichni mlčejí, protože ho nechají odmluvit to svoje. Jo? Je to vrchol trapnosti. Ale a bojí se ho i váš pan předseda Hamáček? Nikdo nemá zapotřebí s tímto člověkem přijít do konfliktu, tak to řeknu. Takže náš ministr vnitra se bojí pana premiéra? A váš podívejte, pan předseda? Nechám to bez komentáře. Ano. Ještě, že pan Babiš má imunitu. Určitě nám nepomůže obviňování, určitě nám nepomůže si v tom rýpat, teďka v tom musíme něco ale udělat. Ale takhle, pojďme, já se zeptám opravdu konkrétně věcně, to je věcný dotaz. Vyhrál u nás politický názor, a nebo ty expertní názory, ale týmu, ne jednoho člověka. Teď tady to vypadalo, že rozhoduje ovšem vždycky a i jeden epidemiolog, jo? Je tady nějaký vybudovaný odborný velký tým odborníků, jako je tomu třeba v Německu, v Rakousku. Všichni utekli. Utekli? Protože s ním nechce nikdo dělat. Utekli. Nikdo s ním nechce dělat. Postupně odešli, vyhodili je. Já bych pod ním taky nedělal. To je jako... Já bych pod ním taky nedělal. Je to o úrovni každého, kdo je schopen klesnout až na nějakou úroveň. A celá řada lidí už odešla. A já chápu, že pak spousta lidí a s velmi rozumnýma názorama nechce v podstatě s tím mít nic společného, protože nevěří tomu, že ty fakta a ty data jsou pravdivý. Přečtěte si to, že ta situace. Tak jasně, mohli jsme vyrazit švédskou cestou. Když jsme se v březnu rozhodli, dáme se švédskou cestou a systematicky po ní šli. Tak to mohlo být tak, jak ve Švédsku. Já nevím, jestli by to... Nikdo by nic neřekl, to je pořád... Jakákoliv z těch cest je dobrá, pokud se po ní jde, ale my chvilku doprava, chvilku dozadu, pak doleva. A to se tak střídá, že to je ani ta vláda, ani ti ministři neví, jak to vlastně bude. Hamáček, budeme za 3 týdny uvolňovat. Premiér ani omylem. Tak já nevím, kluci spolu nemluví v pondělí?